pomůže, že prověšeli, jo? Jako si myslel, že tohle pomůže, nepomůže, protože ty máš hrozně dlouho. Půl stejný cvář. Stejný cvář. Rovně až na stěnu. Do rohu. Povízej, Vaničko, povízej. Taky, jo? Hlavu a půjdu. Levá holej, levá holej. Tak. Jenom ta citlivost toho vedení. Jedeš u té stěny. A to, že by ten sluch měl skočit, to asi ví. Lepší má, opouze živější, to je motivováno. Výborně, pokračujeme. Takže to bylo jenom ten dorozumět, chcete jenom ten dorozumět. Ty chceš, aby ten kus takhle tvá, ruce nechce. Super, jo. To je ono. On ví, už nezryknu. Už nezryknu. Do rohu, do rohu. Dívat ke stopu, levá otě, levá otě. To je ono, to je ono. Zdraví se, už vypadají od minula vyměněné. Stop, odraz, ale ta kultura okolo. Uvolnit. Super, žarovrat. Podívej se sem. Výborně. Ještě jednou. Hlavně mít nápady o těže, jenom kontrolu, ne doleva, ne doprava. Já myslím, že to tak dramaticky nebude. Napni o těže, napni o těže. Výborně. Proč ten stop otevřel? To je ono. A vy nejde ačno. Ta už tahá dobrotu. Je to dostanu? Ne. To se musí. Byl očekávání, jak to dopadne, vím, že některý koně s tím mají problém. A on to potvora na poprvé skočí a na podruhé ne. A napni otěž. Napni otěž. No. A zase dodělej. Tak člověk lesí luftem, už nejde nic. Sedni si. Napni otěž. Hodně napni otěž. Přejdi do plusu, do kroku. Já to potom já rád, je to dospělý kůň, tak pravděpodobně by mohl. U mladého koně bych určitě to zastavil, nechal na zítra. Pány asi může vyšší tu kondici. Raz, dva, tři, čtyři, pět, perfekt. A jenom dva. Ano, doleva se dívá, když jede doleva, levou holek nepůjde. Pozor na těho hlubu, ať ti nechodí po plecu, se už nejde to skočí do proti směru a to ti neskočí hlavu. Ženek, a jdu rovně, nezrychluj, nezrychluj, kontroluj s vámi, levá hodně, levá, levá, a pokračuje, rovně, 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 rovně. Teďka skočíš kavaletu obser a jde k zelenému prtlu, to je napina, dívej se k prtlu a raz. Dívat se ke skoku. Raz, dva, tři. Kontrola. Dáte pozor na tu kontrolu po doskoku. Nenechám si toho koně rozběhnout. Jo? Když se rozběhne, musí prst. Mám zbytečnou práci.
doskočila ho pod kontrolou, nemusí dělat skoro nic. Tady to ale neplatí, tady máme furt práci. Jedeme rovně, nevypouštět. Napni otěže, hodně napni otěže. Hodně, je hodně. To bylo jedno takové zaváhání. Teď jiná ruky a obce. Obě otěže, pravou. Dívat, nevypouštět. Napni otěže, počkej. Kontrola. No pokud neběží, nemusíš. Jenom to kontrola, teď nás musíš. A jdeme rovně, kavaleta, obcera, kolmár. Napni otěže. To je pádlo, ty si dělají pořád to svoje. Dádi, že slezeš a přeneseš ho přes ten skok. Skočit musí kůl. Ty máš na starosti ten příchod ke skoku. Výborně. Zapni otěž. Podívej se na hory. Teď můžeme skočit zleva otěž. Teď můžeme skočit. A opět ta pohyba.